Dobré dopoledne, dámy a pánové, vítejte na pravidelné tiskové konference Ministerstva zdravotnictví k průběžnému hodnocení vývoje epidemie COVID-19. Vítám zde pana ministra Jana Blatného, hlavní hygieničku paní Jarmilu Rážovou, ředitele ÚZIS pana Ladislava Duška a koordinátora realizace vakcinační strategie pana doktora Zdeňka Plahutu. Dobrý den. Pane ministře, prosím vás, úvodní slovo. Milé dámy, vážení pánové, děkujeme, že jste přišli a dovolte mi na začátek vás seznámit s tím, o čem budeme dnes hovořit. Poté, co pan profesor Dušek shrne současný stav a upozorní na to, že se dostáváme opět do složité situace, si dovolím znovu připomenout to, co nás může nejvíce ochránit, a to je nošení roušek a sociální a distance v sociálním kontaktu, včetně vizualizace, abychom si všichni znovu uvědomili, co je tím, co nám může nejvíce pomoci. Dovolíme si navrhnout také to, jakým způsobem se chovat na Vánoce a jak se připravit na to, jaké asi budou. Paní doktorka Rážová pohovoří o probíhajícím testování učitelů a rovněž o tom, jak je naplánováno testování pro veřejnost. Já vás následně seznámím s průzkumem, který jsme zadali agentuře STEM a týká se právě očkování a testování v naší populaci. Myslím si, že to jsou a pro vás budou velmi zajímavá data. Pan doktor Blahuta potom shrne současnou připravenost českého státu na očkování a sdělí vám další detaily o tom, jakým způsobem se bude postupovat a kdy se k nám jaké vakcíny pro kolik lidí dostanou. A nakonec vás opět seznámíme s tím, jak vyvrátit jednu z dezinformací. Poprosím nyní pana profesora Duška, aby přednesl svoji prezentaci. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem s sebou přinesl zase takový standardní průřez stávající epidemiologické situace, kde řada čísel nových asi nikoho příliš nepotěší. Je objektivním faktem, že nejenom, že se to brždění epidemie včera zastavilo, ale také to, že to šíření nákazy začíná nabírat nebo signalizovat dynamiku směrem vzhůru. V souvislosti s tím pozorujeme i řadu rozdílů mezi regiony a ta dynamika sebou logicky potom nese nárůst takzvaného reprodukčního čísla, což je údaj, který říká, kolik za takový ten životní cyklus nemoci stihne průměrně nakazit jeden nakažený jedinec. Dole na tomto obrázku vidíte sloupečky, což jsou počty nově diagnostikovaných pacientů. Poslední týdny jsou srovnatelné, je to postaveno dominantně na PCR testech a jsou srovnatelné proto, že se v běžných pracovních dnech realizuje něco mezi 23 až 25 tisíci testů. A vidíte nepochybně, že ten stávající týden, který ještě tedy neskončil, ale je postaven v těch počtech nad ten týden předchozí, to znamená, registrujeme větší počty nově diagnostikovaných pacientů, případů. A nahoře vidíte v těch obláčcích, jakoby, nebo v těch šipkách, mezitýdenní změny, což je poměrně robustní a jednoduchá ukázka, jak se ty počty mění v čase. A vidíte, že v tom posledním versus předposlední týden jsme se dostali do plusu, to znamená, už neklesáme, je to plus 18, plus 19%. Stávající reprodukční číslo je v intervalu 1,1 až 1,2. Nejsme v tom sami, což samozřejmě neříkám s pokusem o nějakou útěchu. Týká se to téměř celé Evropy. Každý stát jinak testuje, každý stát trochu jinak vykazuje, takže ty absolutní čísla jsou obtížně srovnatelná, ale unisono říkají jednoduchou a jedinou zprávu. Po celé Evropě se ta epidemie začíná šířit rychleji, narůstají ty počty, v každém státě trochu jinak, jak už jsem řekl, ale vidíte tady číslo, samozřejmě nechci, jsou to data k 9.12. podle ECDC, jsou ty nárůsty značné. A pokud sledujete aspoň trošku třeba zahraniční tisk, tak znáte zprávy aktuální ze Švédska, znáte zprávy z Německa, znáte zprávy i z Rakouska. Já jsem měl možnost konzultovat s kolegou z Izraele a ten nárůst je prostě plošný. Poměrně dobře je v tom mezinárodním hledisku srovnatelná ta dynamika, protože i když každý stát trochu jinak testuje, má jinou strategii, tak to mezitýdenní srovnání se prostě srovnat dá možná lépe. A v tom reprodukčním čísle počítaném stejnou metodou je zase vidět velmi vyrovnané portfolio těch hodnot v
těch jednotlivých státech EU a Evropského hospodářského prostoru. A vidíte, že řada států recentně velmi navýšila to reprodukční číslo a ta dynamika tam nabrala jakýsi nový drive. V jiných státech je to zase trochu jinak, protože je to časově posunuté, ale obecně je to prostě kontinentální problém. Relativní pozitivita testů, jeden z velmi významných ukazatelů, rizikových ukazatelů pro šíření té epidemie, pro nálož viru v populaci, protože čím větší procento pozitivních zachytíme na 100 testů, nebo na jednotkový objem testů, tím více nám to signalizuje, že ta nálož té populaci může být vyšší. My jsme z dlouhodobého hlediska snížili tuto hodnotu, ale zastavil se ten pokles kolem 20%, což tedy není žádná výhra, ta hodnota je relativně vysoká a velmi negativně vnímám tu fluktuaci tady napravo, jak vidíte ty poslední hodnoty s velkou variabilitou, jak se v těch jednotlivých dnech začínají měnit a to je jednoznačně signál, že jsme v nějakém rizikovém bodě zlomu. Opět mezinárodní srovnání, při tom šíření se to týká velké části států Evropy, kde se ty hodnoty typicky pohybují mezi 15 až nějakými 25-30% té relativní pozitivity. Bohužel, a kdyby tento problém nebyl, byla by ta přednáška asi o mnoho pozitivnější. Mírně začíná narůstat i počet nakažených seniorů, lidí zranitelných a zranitelných, potenciálně zranitelných tou nemocí, lidí, kteří s vyšší pravděpodobností mohou mít těžší průběh. Ono to není, to mírně jsem nemyslel nijak, protože ta čísla jsou nadále velmi vysoká. Denně je to teď aktuálně přes 1000, mírně znamená ve srovnání mezi týdením. Tady, jak vidíte, plus 8%. Ale ještě při té minulé přednášce jsme viděli poklesy v desítkách procent. Ubývá nákaz v sociálních zařízeních, to je jednoznačně pozitivní výsledek toho antigenního testování a zavádění režimových opatření. To, co pozorujeme v tom nárůstu nákaz seniorní populaci, je v tuto chvíli odraz komunitního šíření. A to samé, nechci to už číst do detailu, se týká kategorie pacientů, 75 let plus. Rizikové skóre, které počítáme v protiepidemickém systému PES, což je ukazatel, který integruje 4 parametry dohromady a ukazatel, který ukazuje velmi dobře nějaký trend šíření té epidemie, hovoří zcela jednoznačně, ve velkém množství krajů dochází k nárůstu toho rizika. Obrázek tím pádem poměrně velmi rozdílný proti obrázku, který tady byl třeba před 14 dny nebo i 3 týdny. V tuto chvíli pouze Praha a Plzeňský kraj jsou v té hodnotě bodové škály po 60 na ze 100 možných rizikových bodů, ale většina těch krajů mezi týdenně velmi významně narostla a v těch hodnotách je mnohem, mnohem vyšších. To celkové populační skóre stále zůstává na 64, ale pokud by se dál navyšovala ta dynamika a rostlo reprodukční číslo, tak i tohle skóre nevyhnutelně naroste. Jedním z důvodů, proč tomu tak je, je nárůst mobility a déle trvajících sociálních kontaktů zcela jistě. Jenom chci zdůraznit, že v datech, která vám tady já teď takto prezentuji, ještě určitě není dominantně promítnuto rozvolnění opatření, které nastalo po 3.12. Byť už máme týden za sebou, takže nějaký průměr tam bude, ale ten skutečný dopad je třeba čekat právě po 7 až 10 dnech, takže velice s napětím očekávám, jaký bude vývoj v následujících dnech. Objektivním faktem je, ale toto je staženo z Google Mobility Report, každý občan se může na to podívat, že ještě před nějakým týdnem, 14 dny, jsme byli s nějakou variabilitou, samozřejmě s víkendem a významně níže, tak jsme byli nějakých 50 až 60% redukce mobility obyvatel v provozovnách a v aktivitách souvisejících s volným časem, minus 50, minus 60%, a to se změnilo na minus 28, minus 30% proti dlouhodobé referenční hodnotě. Pro srovnání, jak vidíte tady, v tom super jarním období, březen, duben, jsme byli minus 70 až minus 80%. Tento nárůst se nevyhnutelně projeví v nějakém dalším rizikovém vývoji. Samozřejmě naprosto zásadní je, jak se bude vyvíjet nemocnost a ten skutečný zdravotní dopad této situace. V tuto chvíli stále pozorujeme v nemocnicích
stagnaci vývoje, určitě ne nějaký rizikový nárůst počtu pacientů, ale třikrát bych chtěl podtrhnout, že samozřejmě to je informace, která se dívá nějakým způsobem zpět. Ono trvá až 10 dní, než se ta hospitalizace vyvine u toho člověka, takže v těch nemocnicích vidíme situaci, která se vlastně z hlediska populačního stala před týdnem, možná i déle, takže ten vývoj v následujících dnech bude velmi podstatný a proto chci zdůraznit, že vývoj potřeby té nemocniční péče je v tuto chvíli ve velmi rizikovém stavu a počet těch nově nakažených seniorních obyvatel a obyvatel potenciálně zranitelných je takový, že prediktivní modely říkají, že denně do nemocnic bude v následujících dnech proudit minimálně 300 až 350 nově hospitalizovaných pacientů. To se také zatím naplňuje. Dneska bylo tuším nějakých 300, právě 56 nebo nějak tak, včera 341 a uvidíme, jaký ten vývoj bude. Bohužel ta predikce je negativní, tedy riziková. Tady to vidíte v reálu, ty šedivé sloupečky jsou skutečné počty hospitalizovaných v daném dni a počet hospitalizovaných celkem je 4400. Chci říct, že i kdyby to dlouhodobě mělo zůstat na téhle úrovni, tak je to poměrně velmi vysoký počet. A je to stále počet, který limituje i plný rozvoj nějaké elektivní zdravotní péče. Nedej bože, aby to začalo narůstat. To znamená, ten pokles se jednoznačně zastavil a celorepublikově jsme ve fázi stagnace v některých regionech i ve fázi už mírného růstu. Počet pacientů, kteří vyžadují intenzivní péči, největší zdravotní dopad, já někdy říkám nejtvrdší parametr, který vlastně sledujeme a sleduje ho celá Evropa, a právě nárůst těchto pacientů je i důvodem opatření, která přijímají různé státy kolem nás. A tady vidíte, že také ten velmi, velmi slibný konsekutivní pokles každodenní se nyní zastavil a jsme v jakési fázi stagnace a na lůžkách, jipových lůžkách, lůžkách intenzivní péče aktuálně máme pod 700 pacientů, 680, 690. Zase i to číslo si dovolím označit za relativně velmi vysoké. Velmi vysoké mimo jiné i proto, že kdyby došlo k nějaké rizikové eskalaci, tak je to vlastně odrazový můstek, od kterého se ta zátěž bude dál vyvíjet. Tato čísla už jsem četl, velmi často si média tu tabulku stahují, tak já ji sem dávám, ale nemám teď ambicí samozřejmě číst okýnko po okýnku. Jenom chci říct, že vývoj v těch nemocnicích v tuto chvíli sleduje nebo fituje takový stabilizovaný scénář kolem toho reprodukčního čísla 1, to znamená zastavil se jakýkoliv pokles a určitě do budoucnosti můžeme bohužel počítat s tím, že tam dojde k nárůstu. Samozřejmě s tím bude asi souviset i nárůst počtu nakažených zdravotnických profesionálů. Ten zatím nepozorujeme, ale číslo aktuálně nakažených cca 5000 není rozhodně malé, to znamená ani tady nedošlo k nějaké redukci do nějakých zanedbatelných hodnot, to rozhodně ne, ale ta čísla jsou podobná, jako byla před týdnem, dvěma týdny. Aktuálně ve stavu COVID plus je zhruba 880 lékařů, 2300 sester. Co bude dál, se každý samozřejmě ptá, a je na to těžké odpovědět, byť možná trošku jednodušší, než bylo třeba před dvěma, třemi týdny, kdy se ten trend různým způsobem lámal. V tuto chvíli je nepochybné, že jsme v nějaké fázi, a nelze to jakýmkoliv způsobem zakrývat, dynamického nárůstu šíření té epidemie. A jak jsem už řekl, je to problém, který může souviset i s určitou sezonalitou. A zatím ten nárůst není, jak vidíte, nějaký jako vysloveně dramatický k vysokým reprodukčním číslům, ale absolutně ho nelze podceňovat, protože máme velkou zátěž, velkou virovou nálož té populaci a relativně hodně pacientů v nemocnicích. Opět tabulka, kterou tady nechávám na stažení, bude pod tiskovou zprávou k dispozici. A ta tabulka ukazuje, že první prosincový týden dopadnul tak, že průměrně bylo zhruba 4000 denně nově diagnostikovaných při srovnatelné testové náloži průměrné. A v tomto týdnu, až se uzavře, tak to bude více. Bude to na 4000 a bude to odpovídat tomu reprodukčnímu číslu 1 a vyššímu. A úplně na závěr si dovolím jakýsi výhled, možná až do ledna, když dovolíte. My jsme tady na jedné tiskové konferenci, myslím, že na konci listopadu ukazovali tento model.
Je to pouze model, který ukazuje různé scénáře a ta plná čára ukazovala, byla to varianta modelu, který předvídal rychlé zpomalování šíření. Rychlý ústup epidemie. Byl to ten optimističtější scénář. A on se také naplnil. On se skutečně naplnil. Během listopadu dokonce docházelo k rychlejšímu poklesu. To jsou ty řetízky žlutých hodnot. To je ta realita, která nastala. A vidíte, že na začátku prosince se dokonce ta realita potkala s tím modelem. A tak nějak jsme vlastně během toho listopadu skutečně tu nálož významně snížili, což je asi objektivní fakt, který je viděn i v mezinárodních srovnáních. A co bude dál? My jsme do tohoto modelu, který máme vyzkoušený a kalibrovaný, že relativně dobře predikuje, aspoň kvalitativně, co by se mohlo stát, zadali zhoršení té situace. To znamená, zadali jsme tam nárůst kontaktů sociálních, pracovních a také jsme tam zadali navýšení kontaktů a mobility v souvislosti s obnovením částečným školní docházky. A to ve dvou scénářích. Scénář, který vidíte teď, já také kliknu, je scénář pro významný, ale ještě ne super rizikový dopad toho rozvolňování a navýšení kontaktů, který říká, že to k tomu navýšení nevyhnutelně dojde a nemusí to, se to projevit eskalací. To znamená, do konce roku bychom v tomto scénáři vlastně zůstali na hodnotách, která měříme teď. Je to scénář, který v tuto chvíli se stal po zvláště včerejších hodnotách spíše tím optimističtějším. To znamená, že do konce roku při té stávající epidemické situaci by ty hodnoty v nejlepším možném případě zůstávaly tam, kde jsou teď a fluktuovaly by kolem třeba 5-6 tisíc nově nakažených denně. Bohužel, pokud by to reprodukční číslo dále narostlo nad hodnotu 1,2 k hodnotě 1,3 i vyšší, tak nevyhnutelně budeme pozorovat to, co už máme u této epidemie i vyzkoušeno a bohužel za sebou částečně, a to je eskalaci toho šíření, která by vedla k vzednutí té populační nálože až do hodnot, které vidíte tady. To znamená už v průběhu prosince až k 8-10 tisícům denně nakažených. A samozřejmě ty lednové čísla bychom si nemohli v žádném případě dovolit. To znamená, a toto jsou modely, se kterými teď zcela jistě pracují i kolegové v okolních zemích, protože vidí to samé. Úplně na závěr si teda dovolím říct, co vlastně můžeme s tím vůbec dělat. Do příchodu vakcíny máme jenom dvě možnosti a rozhodují lidé, rozhoduje každý z nás, protože epidemii, jak se už asi trapně opakujeme, zastaví lidé a jejich chování a ne razítka a papíry. Lidé a jejich chování, kteří se budou snažit, aby nepředávali tu nákazu dál, nešířili ji. Budou dodržovat ta opatření, sníží množství rizikových kontaktů a nechají se testovat a budou dobrovolně vstupovat do toho testování. To antigenní testování bude velmi dostupné, velmi rychle. Ten člověk se velmi rychle dozví ten výsledek a má obrovský potenciál vychytat zejména bezpříznakové nosiče z té populace, což je právě to, o co nám jde. Moc vám děkuji za pozornost a omlouvám se, že ta čísla nemohla být optimističtější. Děkuji panu profesorovi a předtím, než si dovolím odprezentovat tu poměrně závažnou při té velmi jednoduchou prezentaci o tom, jak se chránit, tak jenom shrnu, že skóre protiepidemického systému je stabilní, nicméně i protože tato data, jakkoliv je nepublikujeme navenek, tak je samozřejmě sledujeme. Pakliže bychom započítali i všechny provedené antigenní testy, tak během minulého týdne i toto skóre by stoupalo k současné hodnotě 59, to znamená i při započítání všech těch testů, které by nám umožňovala ta platná metodika, tak jsme pořád i tak na hranici mezi stupněm číslo 3 a 4. Je to dáno tím, že počty nakažených osob stoupají a když to řeknu s trochou nadsázky, tak si musíme uvědomit, že opravdu Evropou stále obchází strašidlo koronaviru a ještě tu s námi nějakou dobu bude. Je třeba udržet nějaký uspokojivý stav ve zařízeních sociálních služeb, protože díky tomu, že bylo provedeno testování, tak tam se ta nákaza zastavila a my musíme trvat dále na tom, abychom s pomocí testování nově příchozích klientů, s pomocí pravidelného testování zaměstnanců,
a návštěv pochopitelně, to je nesmírně podstatné, zejména v době Vánoc, kdy lidé logicky chtějí o to více navštívit své příbuzné, tak musíme společně všechno udělat proto, aby se znovu do těchto domovů nákaza nedostala, protože to by znamenalo něco, co by se jednoznačně projevilo úplně všude. Mobilita se zvýšila asi o 30% a pravděpodobně tato data jsou vždy s několikadenním zpožděním, pravděpodobně nyní ještě o vyšší procento a je to jenom odpověď na to, jakým způsobem se mění ta situace ve společnosti. Situace v nemocnicích je sice zatím stabilizovaná, ale výchozí pozice při dalším zhoršení jsou diametrálně odlišné od toho, co bylo na jaře nebo na podzim. Jedná se nyní o vzestup jednoznačně a je jenom na nás, jak to bude vypadat dál, zda ten vzestup bude pozvolný nebo příkrý. Pořád platí to, že jsme to právě my, kdo rozhodne a já jenom upozorňuji na to, že model, který ukazoval pan profesor Dušek, má tu výhodu, že se opravdu velmi a velmi často trefil. V podstatě se podle něj můžeme velice dobře řídit a odpovídá i modelování v jiných zemích. Takže berme to, prosím, jako poměrně zásadní a závažnou informaci. To není ta prezentace, kterou bych tam teď chtěl říct. Já bych poprosil o prezentaci o opatřeních, která můžeme každý udělat. Tak, co pomáhá? Je to možná úplně jednoduchá prezentace, ale je nesmírně podstatná, protože to je to, co nyní může každý z nás udělat a to je to, co udrží ten systém na té nižší úrovni vzestupu. To, co jinými slovy umožní, aby třeba zůstaly otevřené obchody. Jak se můžeme nakazit? Je to jednak přímý a jednak nepřímý kontakt. V přímém kontaktu s nakaženým dojde k přenosu jeho kapének nebo jim vyprodukovaných kapének a aerosolu, případně k fyzickému kontaktu. Jedná se zejména o kašel, kýchání, smrkání, zpěv, mluvení, dýchání. Jak se chránit? Úplně jednoduše. Buď rouškou nebo respirátorem, dodržováním rozestupu a pravidelným mytím rukou. Pokud se týká o nepřímý kontakt, tak virus, který je ve vzduchu, rozptýlí se ve formě kapének, které následně zaschnou a dopadnou na různé povrchy, tam přežívá dál. To znamená, může dojít následně k vdechnutí tohoto prachu anebo k dotyku s tím kontaminovaným špinavým infekčním povrchem a následně k infekci toho nového jednotlivce. Opět platí, že do vzduchu se to dostane tady tímto, následně to ulpí na předmětech a my to vdechneme. Jak se chránit? Opět. Ochrana úst a nosu, dezinfekce povrchu a rukou, rozestupy, časté větrání, hygiena rukou a to je zásadní, stejně jako v tom předchozím, omezení sociálních kontaktů. Je naprosto jednoduchá rovnice. Kde není osobní kontakt, není přenos. Jinými slovy, čím menší je mezilidský kontakt, tím menší je přenos. Přenos je jak vzduchem, tak dotykem. Nejúčinnější opatření proti šíření nákazy, k jeho zavedení dochází tehdy, když všechna ostatní epidemická opatření nestačí, je právě omezení sociálních kontaktů. My jsme teď ve stavu, kdy nestačí ta běžná opatření. Proto je potřeba, abychom si všichni uvědomili, že je to právě omezení sociálních kontaktů, které nám může pomoci. A cílem je omezit přetížení zdravotního systému.
toto celé tady není proto, abychom byli na někoho zlí, abychom někomu ubližovali, ale proto, aby se zabránilo přenosu od nakažených infekčních osob, které o tom sami neví. To je nesmírně podstatné. Většina lidí, kteří předají infekci někomu druhému, to sami neví. Nedělají to na schvál. A jedinou ochranou proti tomu je, aby i my všichni, kteří se cítíme dobře, kteří jsme v uvozovkách v pořádku, jsme tato pravidla dodržovali, protože byť nevědomky, ale přesto můžeme způsobit problém ostatním a nakonec zpětně sami sobě. Z toho plynou, a já bych to zde chtěl jasně vysvětlit, všechna ta nařízení, která se tak neoblíbeně objevují v poslední době. Není zatím nic jiného. Omezení shlukování osob, to znamená v jiných slovech omezení sociálního kontaktu, je to, co je nejefektivnější proti šíření nákazy. Tento obrázek tisíckrát opakovaný, opravdu roušky, případně respirátory, významně omezují šíření kapének od ostatních osob a chrání tyto osoby i ty, se kterými oni přichází do kontaktu. A jestli někdo říká, že to není pravda, tak se mýlí, když to řeknu velmi opatrně. Já vás poprosím o spuštění animace. Tady vidíte, co se děje, když zakašle nebo prudce vydechne člověk, který má na ústech roušku nebo respirátor. A toto se stane, když na ústech roušku nebo respirátor nemá. Nevím, jak jinak to dokladovat. Ano, nošení roušek je nepříjemné, dobře. Mohou být spocené a mokré, dobře. Ale dělají toto, přesně toto. Není to žádný výmysl, není to žádný hoax, který by někdo rozšiřoval ve snaze omezovat lidi. Je to prach sprostá fyzika. Podívejme se na to opakovaně, zapamatujme si to a dělejme to. Když mám roušku v kapse, to neznamená, že bude fungovat. Když ji mám na uchu nebo jinde, tak to taky nebude fungovat. Takže prosím, buďme všichni tak, jako Eliška. Nosme roušky nebo respirátory správně. Já vám poděkuji za pozornost, vrátím se na místo. A v podstatě... V podstatě v souvislosti s tímto si dovolím navázat jakousi informací o tom, jak asi budou vypadat letošní Vánoce. A nebo jak by měly vypadat, abychom se nedostali do potíží, které na posledním grafu ukázal pan profesor Dušek. Nosme, prosím, FFP2 respirátory, jsme-li se seniorem. Rouška je skvělá, zaplať pánbu za ní, ale ochrana při použití respirátoru třídy FFP2 je ještě výrazně větší. Budeme-li tedy ve styku se seniorem, pochopitelně zejména se svými blízkými, ale buďme prosím ohleduplní obecně ke starým lidem, nosme FFP2 respirátory. Budu velmi apelovat a velmi prosit na všechny seniory, aby nosili respirátory i oni sami. Chrání tím zejména sebe. Respirátory si můžeme koupit v každé lékárně. Jejich cena není extrémní. A proto, a teď to nemyslím vůbec z legrace. Myslím si, že nejlepší dárek pro prarodiče pod stromeček je velká sada FFP2 respirátorů. Může jim nejenom zachránit život, ale může umožnit i to, že se vůbec nedostanou do nemocnice ani do potíží. Seniory znovu poprosím o to, aby respirátory nosili i sami a v podstatě o to požádali i své členy rodiny. Jestli pro ně chtějí něco udělat, ať udělají třeba i toto, anebo právě toto.
S tím souvisí i možnost nechat se otestovat. Nechte se prosím otestovat vy, kteří jdete ke svým babičkám, dědečkům, tatínkům, maminkám, protože je budete chtít vidět na Vánoce. Nechte se prosím otestovat. Nechte se případně otestovat i opakovaně a respektujme všichni výsledky těch testů. Bude to mít veliký význam. A mimo jiné, kromě toho, že vaši prarodiče pravděpodobně neonemocní, tak to bude mít také velký význam ve smyslu tom, že zůstanou otevřené obchody. Protože ti z nás, kteří budou pozitivní, mají na Vánoce zrovna velice dobrý čas zůstat doma, prožít si karanténu nebo izolaci a nepřenést nemoc dál, i když sami potíže nemají. A v lednu nemusíme číhat na katastrofu, ale může to být třeba daleko příjemnější, než se teď obáváme. Detailní doporučení, která vychází z návrhu Evropské agentury pro kontrolu a prevenci onemocnění, budou k dispozici na webu Ministerstva zdravotnictví, na webu COVID.gov, budou tam přeloženy do českého jazyka a bude tam i jejich srozumitelný souhrn. Takže prosím, zkusme se na to podívat a pouvažujme, že když už letošní Vánoce musí být a budou jiné, ať je to změna, která je smysluplná a která nám umožní, aby probíhající i budoucí čas nebyl tak složitý, jak se někteří z nás nyní musí obávat. Já bych nyní poprosil právě o konkrétní informace o tom probíhajícím i připravovaném testování hlavní hygieničku paní doktorku Rážovou. Dobrý den, dámy a pánové. Já řeknu stručnou informaci a nějaké podrobnosti k chystanému dobrovolnému očkování preventivnímu u veřejnosti a některé výsledky z prvního týdne testování pedagogických pracovníků právě probíhajícího, které je tedy také dobrovolné, začalo minulý pátek. A v podstatě důležité je říci, že probíhá vlastně v té síti antigenních odběrových center, která je provozovaná v rámci páteřní sítě odběrových míst v jednotlivých krajích a také u praktických lékařů a ambulantních specialistů, kteří se do testování sami dobrovolně zapojují a velmi výrazně vlastně zvyšují tu dostupnost těch antigenních odběrových center a tím pádem možnost nechat se otestovat. Také ve spolupráci s kraji a s hasičským záchranným sborem vlastně posilují se ta odběrová místa v regionech vlastně využitím mobilních odběrových týmů hasičského záchranného sboru. Pokud je potřeba provádět PCR testy v lokálních ohniscích nákazy, které se mohou vyskytnout, tak tam vyjíždějí pouze za tímto účelem armádní týmy mobilní, které vlastně jedou na základě žádosti nebo v součinnosti s krajskou hygienickou stanicí, která tu lokální výskyt toho ohniska řeší. Celkově ten systém testování je řízen naším centrálním řídícím týmem a s velkou součinností s kraji, kterým za to velmi děkuji za tu spolupráci, protože nedali bychom to bez té spolupráce. Probíhá zároveň příprava toho spuštění dobrovolného preventivního testování, protože my jsme přesně teď půlce vlastně testování učitelů a týden před zahájením testování občanů České republiky. Je tady informace, že celkově těch antigenních odběrových míst nebo center je v České republice k 9.12. 217 a celkově těch antigenních odběrových míst je 160. Vidíte to v té tabulce.
Na tuto síť pak navazuje takzvaně ta sekundární síť odběrových míst, což jsou smluvní poskytovatele zdravotních služeb, právě ti všeobecní praktičtí lékaři a ambulantní specialisté, kterým hradí pojišťovna ty výkony, které vlastně provedou v souvislosti s testováním učitelů, pedagogických pracovníků. Jak to tedy po týdnu vypadá? Celkem bylo provedeno těch antigenních testů pedagogických pracovníků 12 165, z toho pozitivních bylo 414, tedy 3,4%. A je tady potřeba říci, že o tom, co říkal už pan profesor Dušek a zdůraznil to pan ministr, tak je vidět, že ty testy tedy vytahují ty potenciální zdroje nákazy, to znamená lidi, kteří nemají příznaky, ale mají pozitivní test, těch bylo přes 2%, a ti, kteří přímo tím pozitivním mají již příznaky a test jim antigenní vyšel pozitivní, tedy pozitivní případ, těch bylo 165 za ten týden, tedy 1,4%. Samozřejmě vztahuje se na ně tedy jak izolace, tak u těch asymptomatických pozitivních testů následuje ještě konfirmace PCR testem a ty výsledky potom vedou buď k tomu, že ten člověk opět je izolován, anebo pokud vyjde ten PCR test negativní, tak není v karanténě, je to negativní výsledek ve smyslu výsledku toho vyšetření. Tak. A jak jsem říkala, jsme přesně v prostředku, i celý centrální řídící tým vyhodnocuje vlastně průběžně tu situaci a zkušenosti z toho vyšetřování. A zároveň ministerstvo zdravotnictví už vydalo tedy mimořádné opatření, kterým nařizuje vlastně poskytovatelům zdravotních služeb, kteří jsou zařazeni do sítě antigenních odběrových míst, se vlastně v období od 18. prosince do 15. ledna zajistit to provedení vyšetření antigenními testy na těch centrech všem osobám, kteří jsou účastníky veřejného zdravotního pojištění v České republice a která je vlastně s ohledem na aktuální epidemiologickou situaci je ohniskem nákazy. A tady bych ráda zdůraznila, že testovat se mohou na těch antigenních odběrových centrech od 18. prosince. Mohou se nechat otestovat všichni občané České republiky, kteří se prokáží zdravotním průkazem pojištěnce nebo nějakým náhradním dokladem. Mohou se testovat nejvýše jedenkrát za 5 dní, tedy opakovaně. A s důrazem na to, co říkal pan ministr s ohledem na ty Vánoce, je to a možnost se setkat například se svými babičkami, maminkami, dědečky a otci, prostě s příbuznými, kteří jsou v seniorním věku, anebo to jsou vážně nemocní jedinci, tak je to příležitost vlastně nechat se otestovat a mít jistotu, že pokud ten test bude negativní, že mohu s respirátorem FFP2 navštívit v klidu a setkat se s tímto příbuzným, což si myslím, že přinese vzájemné uspokojení jak toho seniora, tak i nás, jako jejich nejbližších příbuzných. Tak pro řízení vlastně těch kapacit a usnadnění testování pro občany vlastně je zaváděn centrální rezervační systém, což je důležitá informace, která se snaží vlastně usnadnit tu situaci obou stranám, tedy jak občanům, tak ale i těm, kteří poskytovatelům zdravotních služeb, které to testování zajišťují. To znamená, poskytujeme na webu ministerstva zdravotnictví, tady dole je vidět vlastně, že se můžeme jako občané přihlásit na antigenní testy pro veřejnost. Informujeme o tom, že celkově ten úkon trvá 15 až 20 minut. Cena za úkon pro občana je to testování zdarma a můžete se objednat.
Je to výhodné i v tom, že ten centrální rezervační systém je napojen na elektronickou žádanku, takže vlastně při té objednávce se objednáte na to konkrétní odběrové místo, vyplníte tam i svoje údaje a tím se osobní a tím se vlastně zrychluje potom průběh toho testování na jednotlivých odběrových místech. Takže antigenní testy pomáhají včasné detekci těch vysoce infekčních případů a tím pádem předchází dalšímu šíření onemocnění způsobeným právě virem koronaviru, teda v populaci. A jenom znovu zopakuju, že nechat se otestovat antigenními testy znamená vlastně udržet otevřené obchody, umožnit společenský život a obnovit zdravotní péči v plném rozsahu, což jsou důležité věci. A já bych ještě k tomu přidala za předpokladu zároveň dodržování třech základních pravidel, 3R, roušky, rozestupy, respirační hygiena. Hygiena rukou. Tak to je za mě všechno a věřím, že když tato pravidla využijeme antigenní testování a budeme dodržovat ty tři základní pravidla, tak bychom ty Vánoce měli strávit v relativně omezené rodinné atmosféře, ale s cílem toho, že v lednu bude situace, věřím, že lepší. Děkuji. Děkuji paní doktorce. Když bych to měl shrnout, tak bych řekl, že testování pedagogů má jednoznačně smysl. Zatím jich bylo testováno relativně málo, ale ta čísla se postupně zvyšují. A už z toho, co zde bylo ukázáno, je vidět, že například během toho prvního týdne bylo identifikováno 400 osob, které se mohly zachovat tak, aby dále onemocnění nešířily. Pokud se vrátím k tomu, co řekla paní doktorka, že i po tomto testu je samozřejmě k tomu senioru lepší s respirátorem, tak to jenom podpořím, protože ve chvíli, kdy máte tu ochranu dvojnásobnou, tak je to vždycky ještě lepší. Tak a nyní mě dovolte ještě předtím, než vystoupí pan doktor Blahuta k vakcinační strategii, krátce pohovořit o výsledcích průzkumu, který jsme udělali ve spolupráci s agenturou STEM. A který je, myslím, docela zajímavý. Já jenom se ještě vrátím k té prezentaci, kterou jsem měl před chvílí, kde bylo vidět, jaký veliký problém je, když někdo vlastně komunikuje, dýchá, kašle, kýchá a podobně bez roušky, tak jenom musím konstatovat, to prosím není vůbec žádná kritika, to je jenom konstatování, že úplně typickým příkladem, kde se toto všechno děje, je například, když jdete do restaurace nebo když si uděláte doma party, protože jak si jíst a pít s rouškou nelze. A ve chvíli, kdy někde budete sedět několik hodin bez těchto omezení, což znovu říkám, není kritika, jenom konstatování, tak to je jeden z těch zásadních epidemiologických důvodů, proč se všechny země domnívají, že to riziko přenosu je zejména zde. Je tam a samozřejmě i na jiných akcích, kde se zhromažďuje větší množství lidí, kteří nemají ochranu. To není žádné vybírání specifického segmentu, to je jenom konstatování toho, že toto jsou místa, kde většinou lidi jak si tu ochranu nemají, protože ji často vlastně ani mít nemohou. Tak to jenom na dovysvětlení. Zde teda dovolte mi prezentovat postoje české veřejnosti jednak k plošnému testování a k očkování proti koronaviru. Začněme očkováním. Zde bych si opět dovolil vyvrátit jednu dezinformaci, že se nikdo nechce očkovat. Už v době, kdy byla tento průzkum minulý týden udělán, tak v podstatě 40% osob už nyní sděluje, že se očkovat, nebo 40% respondentů už nyní sděluje, že se očkovat chce. Necelých 20% je nerozhodnuto a více než 40% osob v současné době se domnívá, že se očkovat nechce.
Když se podíváte na rozdělení podle jednotlivých parametrů, tak zejména tady tento sloupeček je povzbuzující, protože toto je právě ta skupina, která je nejvíce ohrožena a v ní vidíte, že už teď polovina osob o očkování uvažuje a to je moc dobře. Zdá se, že nedůvěru k očkování mají více ženy než muži. Tato tabulka vám bude k dispozici i potom na našem webu a celá ta prezentace. A zajímavá, ale předvídatelná je tato informace. Tam, kde se alespoň jeden člen rodiny rozhodne pro očkování, je velká pravděpodobnost, že se nechá očkovat rodina. Tam, kde to tak není, je naopak velká pravděpodobnost, že se rodina očkovat nenechá. Je to dáno také tím, že často za tu rodinu mluví jeden nějaký jedinec, který vnímá do jisté míry nějaké zásadní postavení. Někdy je to otec, někdy je to dědeček, maminka, babička, to je jedno. Ale tento člověk často dává zásadní impuls k rozhodování těch ostatních lidí a ti ostatní lidé třeba ani nemají pocit, že by si museli ty informace sami zhánět. Říkám to proto, že je potřeba vysvětlovat, je potřeba informovat všechny. A je dobře, když si ti členové rodiny o tom i mezi sebou pohovoří. Podpora plošného očkování, a toto je velmi zajímavý obrázek, prosím, podívejme se na něj detailně. Obecně více než 50% lidí už teď doporučuje plošné očkování. Nejzajímavější je tato část. I ti, kteří se sami nechtějí očkovat, ve 20% doporučují plošné očkování. Jinými slovy, je to tak. Nech se naočkovat ty a ochráníš mě. Já to nehodnotím, já to jenom konstatuji, jenom vidíte, jak nerovně sami k sobě přistupujeme. V podstatě i ti, kteří očkování odmítají, si uvědomují, že má význam. Jenom by chtěli, aby to za ně odpracoval někdo jiný. Tak i s tímto je potřeba pracovat a i toto je potřeba si uvědomit. Ta podpora plošného očkování dokonce v těch seniorních skupinách je ještě vyšší a zde vidíte, že když se podíváte na průměrný vzorek mužů, tak vlastně už teď by 60% lidí očkování doporučovalo, ale jenom 40% se chce nechat naočkovat samo. Ale já to beru spíš jako pozitivní, protože toto není kritika, toto je jenom definice toho, že si všichni velice dobře uvědomujeme a že jsme vlastně všichni do jisté míry zodpovědní, protože víme, že očkování je potřeba. Pokud se týká plošného testování, je to velmi, velmi podobný obrázek. Taky přes 40% by se nechalo testovat, necelá polovina by se nenechala testovat a 10% zatím neví. Plošné dobrovolné testování zdarma pro celou populaci bude zahájeno 18.12. Zájem o testování opět je nejvyšší v té kategorii starších osob, což je opravdu dobře a všichni seniori, kteří budou mít obavu o své zdraví, jsou vítáni na tom testování. Podpora plošného testování, zde je ten rozdíl ještě větší. Jinými slovy říká nám to úplně stejnou informaci. Plošné testování je super, běž se otestovat. Já bych tak úplně nechtěl. Takže tady vidíte, že i ti, kteří sami nebudou sebe testovat, věří ve 30%, že to má smysl. Věřím, že je to dobře a věřím, že oni sami zváží, jestli by na testovací místo nechtěli zajít i oni sami. Pomohou tím nejen sobě a svým blízkým, ale i nám všem. Testování členů rodiny úplně stejné ve chvíli, kdy je někdo v té rodině protestování, potom přesvědčí většinu té rodiny, ve chvíli, kdy je někdo proti testování, snaží se logicky přesvědčit zbytek rodiny. Pokud se týká epidemie vlastní, tak, a to je poměrně zásadní informace, často slýcháme z médií, že většina lidí nepovažuje epidemii za problém. Že většina lidí vlastně jako teď o nic nejde.
tak já vám tady ukazuji, že 70% respondentů z reprezentativního vzorku naší populace cítí riziko. Takže to není tak, že by většina naší populace podceňovala epidemii, nebo si myslela, že je to hloupost. Kdyby 70% lidí nemělo obavu z tohoto rizika, potom by samozřejmě nebyl důvod uplatňovat nějaká plošná opatření a museli bychom se zamýšlet nad tím, pro koho to vlastně děláme. My to děláme pro více než 70% osob v této zemi, protože mají obavu z tohoto rizika. Není to tedy výmysl vlády, je to povinnost vlády to udělat. Tady jenom pro vás metodika výzkumu, jednalo se o standardní postupy, které tato agentura, která myslím si, že je velmi renomovaná, uvádí. A my pochopitelně budeme tato data sledovat, protože věříme, že se budou pozitivně vyvíjet v průběhu času. Děkuji vám za pozornost a poprosím pana doktora Blahutu, který by vás informoval o aktuálních detailech přípravy na očkování, protože znovu říkám, očkování, které je bezplatné, dobrovolné, je právě tím, co nám může pomoci celou tuto situaci vyřešit jednou provždy. Pane. Děkuji, pane ministře. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás v krátkosti seznámil se zajištěním očkování proti infekci COVID-19 v České republice, které nabírá samozřejmě s blížícím se datem první registrace a schválení vakcíny na aktuálnosti. My jsme předložili včera panu ministrovi složení koordinačního týmu, který zahrnuje následující oblasti, které jsme identifikovali, že bychom je měli průběžně projektově řídit, kontrolovat. Je to jednak pracovní skupina nebo rámec koordinační skupiny z hlediska klinického dohledu. Dalším poměrně širokou oblastí je oblast logistiky, zajištění podpory informačních a komunikačních technologií, včetně sběru dat. Je to spolupráce s orgány a organizacemi, které se věnují problematice regulace a dohledu nad trhem a léčivými přípravky. Je to samozřejmě oblast plátců, kteří budou vakcínu plus komplement, pomocný materiál, fyziologický roztok a další pomůcky platit a bude to samozřejmě cílená mediální komunikace. Je to opravdu jedna z nejnáročnějších logistických operací a zdravotně plánovaných operací v dějinách českého a snad i československého zdravotnictví a svědčí o tom nebo hovoří o tom také zapojené subjekty. Jednak to je Ministerstvo zdravotnictví, včetně jeho všech útvary nebo řady útvarů a podřízených organizací. Jsou to zdravotní pojišťovny jako plátci, Státní ústav pro kontrolu léčiv, Ministerstvo vnitra, kraje, je to armáda České republiky, distributoři speciálního zdravotnického materiálu, léčiv, zdravotnických prostředků. Jsou to v rámci podpory klinického týmu odborné společnosti a jsou to samozřejmě poskytovatelé zdravotní péče. Ať už nemocnice, praktičtí lékaři, částečně ambulantní specialisté a očkovací centra. Jak je na tom Česká republika z hlediska kapacit? Česká republika má doposud kontrahováno prostřednictvím Evropské komise 12 milionů dávek pro necelých 7 milionů osob. Má je od následujících 5 výrobců, které vidíte z hlediska jejich seznamu a z hlediska kapacity, kolik nám poskytnou vakcíny pro české zájemce nebo pro české občany, kteří by se měli očkovat. V rámci zpracovaného schváleného materiálu strategie očkování v České republice jsme z hlediska postupnosti a časové osy byly definovány 3 fáze, které vidíte na úvod toho slajdu a ty samozřejmě reflektují proměnou situaci z hlediska dostupnosti vakcín, z hlediska zájmu očkování, z hlediska spektra vakcín, které bude mít Česká republika k dispozici. Co se týče prvního
časového harmonogramu prvních dodávek, tak my víme, že základní neznámou ještě nemáme plně zodpovězeno, a to je schválení vakcíny Evropskou komisí. Dá se očekávat, a vše k tomu vypadá, že dodávky první vakcíny budoucího držitele rozhodnutí o registraci by měly proběhnout v průběhu měsíce ledna příštího roku. To bude dáno tím, že vakcína, zatím to vypadá, bude na trhu osamocená a bude samozřejmě i omezené množství očkovacích míst, protože tato vakcína, řekněme, bude logisticky a z hlediska uchovávání bude náročnější. Na první čtvrtletí příštího roku vidíte spektrum objednaných a přislíbených alokovaných vakcín od třech držitelů, budoucích držitelů rozhodnutí o registraci, z čehož vyplývá, že budeme mít k dispozici, bychom měli mít vakcíny řádově přes pro 1 100 000 očkovaných. Tady vidíte jednotlivý rozpis podle jednotlivých společností. No a co probíhá na ministerstvu aktuálně? Poté, co jsem se nějak uchopil, a tady bych chtěl poděkovat kolegyním a kolegům, kteří se tomu věnovali do navázání spolupráce s panem ministrem a jeho týmem za to, kolik ohromné práce a v jakém kruhu odvedli, tak proběhne samozřejmě koordinace veškerých těch oblastí, které jste viděli v předcházejících snímcích ve smyslu zapojených subjektů. Pokusíme se stabilizovat dynamický nárůst počtu očkovacích center, protože samozřejmě začneme, řekněme, na několika desítkách očkovacích center. Budeme muset vyřešit s klinickou částí koordinačního týmu prioritizaci skupin očkovaných, protože, jak jsem již řekl, dodávky budou najíždět takzvaně postupně, to znamená, že se budeme muset věnovat prioritizaci i v rámci těch jednotlivých skupin, které byly popsány v té fáze. Z hlediska té evidence se budeme muset věnovat něčemu jako propojení s COVID pasem nebo s něčím, co bych nazval jako COVID pas, protože se ukazuje, že údaj o očkování jednotlivých občanů nabyde v rámci volného pobytu v zemích Evropské unie čím dál většího významu. Navíc ho budeme potřebovat i ve smyslu vyhodnocování účinnosti a průběhu očkovací kampaně. Samozřejmě, že nás čeká mraky jednání se zapojenými subjekty. Já nemám na mysli pouze útvary a organizace ministerstva zdravotnictví, ale jsou to i ty další, které jste viděli. No a čeká nás rozpracování strategie, která už je schválena, je zveřejněna na jednotlivé oblasti, o kterých jsem hovořil. Děkuji za pozornost. Děkuji moc. Já, když to jenom krátce shrnu, tak vakcína v současné době je kontrahovaná pro 7 milionů osob a máme možnost doobjednat až pro 16 milionů osob, to jenom na upřesnění, že nejedná se v žádném případě o nedostatek vakcín. Ta prioritizace a priori je stanovena, nicméně protože, tak jak říkal pan doktor, ty vakcíny budou docházet postupně, tak musíme i uvnitř té prioritizace nastavit, jak to bude v těch jednotlivých zdravotnických zařízeních a domovech pokračovat. COVID pas, o kterém se zmiňoval pan doktor, není výmysl České republiky nebo ministerstva zdravotnictví nebo vlády. Jedná se o evropský projekt, který v žádném případě není diskriminační. Naopak je to něco, co je prostě potřeba pro to, aby byl zachován volný pohyb osob v rámci Evropské unie. A o tom se dále jedná. Toto je evropský projekt. A materiál v té pozici nebo v té podobě, ve které bude v podstatě připraven k aplikaci, má pan doktor za úkol předložit vládě ještě před Vánoci. Pokud se týká tedy ještě drobnosti, poprosím o obrázek o jedné z mnoha dezinformací. Prosím, uvědomme si, že vakcína nezmění lidskou DNA ani nepůsobí žádné genetické vady. Je to lež a ti, kteří říkají, že se tak stane, nemají pravdu. Konkrétně se jedná o vakcínu společnosti Pfizer,
která obsahuje genetickou informaci pro tvorbu takzvaného spike proteinu, což je jakási drobná část, bílkovina na povrchu toho koronaviru, kterou poznává imunitní systém a vytváří proti ní protilátky. Po podání vakcíny buňky tuto informaci přečtou a na jejím základě začnou vytvářet ten spike protein, který následně imunitní systém pozná a začne proti němu tvořit přirozenou obranu. Pokud očkovaná osoba později přijde do styku s koronavirem, tak ten imunitní systém už ho vlastně bude znát, aniž se v něm kdykoliv ten koronavirus rozšířil. To znamená, to, co vytvoří ty buňky, je malá část toho proteinu a okamžitě ho tělo rozpozná jako cizí, začne proti němu vytvářet obranu, ale koronavirus jako takový nikdy není a nebude zakomponován do buněk lidského těla. Pokud by měla vakcína měnit lidskou DNA, potom by se náš genetický kód musel změnit naprosto po všem, či po jakékoliv dokonce i infekci mikroorganismem. Při infekci mikroorganismem se tento virus jiný, třeba chřipky nebo něčeho jiného, dokonce replikuje, množí v našich buňkách a ani tak nevyvolává žádnou změnu našeho genetického kódu. Jak by to mohla udělat vakcína, která vede k tvorbě malé části tohoto viru a nezabudovává se do lidského genomu? Druhá nepravda. Často se říká, že stačí se jenom promořit a že vakcína není nutná. To není pravda. Vakcína je nutná a nestačí se promořit. Takzvaná poinfekční imunita, a to víme už nyní na základě údajů, které máme od jara, není dlouhodobá ani trvalá a obvykle trvá 1-3 měsíce. Očkovací látka vytvoří daleko vyšší hladiny imunity nebo protilátek a buněčnou imunitu. Taková imunita pravděpodobně také nebude trvalá, ale bude daleko déledobější a daleko efektivnější. To znamená, že očkování má smysl i pro ty, kteří nemoc už prodělali. A je to nejefektivnější cesta, jak dlouhodobě zastavit šíření viru. Vakcína nezničí virus, ale dostane ho pod kontrolu tak, že se nebude moci rychle šířit v populaci, protože většina z nás na něho zareaguje dříve, než se v našem těle pomnoží a on nám tudíž nebude škodit. To je princip jakékoliv vakcíny. A protože byste se mě nebo nás stejně zeptali, co bude dál, tak já si dovolím na závěr tady tohoto naší komunikace zhrnout plán, co ministerstvo zdravotnictví ve spolupráci tedy s hlavním hygienikem s epidemickou skupinou bude navrhovat na pondělním jednání vlády. Je potřeba zabránit opětovnému šíření nákazy v domovu seniorů, proto i ta výzva na FFP2 a na testování. Rád bych zde zmínil také to, že pilotní projekty některých nemocnic, například Fakultní nemocnice Brno, prokázaly, že opakované dobrovolné testování zdravotníků v kritické infrastruktuře, to jsou zejména lidé, kteří se pohybují a zajišťují péči na jednotkách intenzivní péče a na ARO, má velice dobrý potenciál eliminovat infekci z těchto zdravotnických zařízení. Probíhá to v některých nemocnicích už několik měsíců a v podstatě se téměř eliminovala onemocnění mezi těmito lidmi. Takže to jenom z našeho pohledu jakési doporučení hodné následování. A to, co budeme navrhovat na pondělní vládě za celé ministerstvo a po konzultaci s epidemiologií, je to, aby v případě, že nedojde k nějaké zásadní změně oproti té situaci, tak jak ji představil pan profesor Dušek, to znamená, nedojde k zázračnému zlepšení situace anebo nedojde k progresivnímu horšení, tak navrhneme, aby Česká republika přešla do systému úrovně 4 protiepidemického systému, pravděpodobně s odstupem několika dnů v průběhu, dejme tomu, druhé poloviny nebo konce příštího týdne. A v tom stupni číslo 4 budou reflektovány změny, které se udály od doby zavedení toho protiepidemického systému.
Jednou z nich je to, že máme testování v domovech seniorů a sociálních služeb a tudíž nebudeme požadovat zákaz návštěv v těchto domovech, ale při dodržení té metodiky, tak jak je nastavená, to znamená pravidelné testování nově příchozích, pravidelné testování zaměstnanců a testování všech návštěv, budou tyto návštěvy nadále umožňovány. Budeme také reflektovat požadavky, opakované požadavky Poslanecké sněmovny, aby nebyly znevýhodňovány obchodníci, respektive provozy, které jsou malé a většinou lokální oproti nadnárodním řetězcům a velkým obchodům. To znamená, omezení obchodů nebude dáno sortimentem, ale bude dáno pouze množstvím osob na metry čtvereční. Jinými slovy, nebudou se zavírat obchody podle toho, co prodávají, ale budou muset naplnit jenom ten limit na metry čtvereční, a to se bude týkat i služeb. Jinými slovy, budeme si moci jít nakoupit i v tom stupni číslo 4 ke svému obchodníkovi v ulici a budeme moci zajít například, nebo já asi ne ke kadeřnici, ale tady paní doktorka. Pokud se týká těch ostatních ustanovení, tak ta budou v platnosti, protože tam nemáme důvod k tomu je měnit. Jsem si vědom toho, že to povede k omezením řady těch segmentů a já jsem již dnes mluvil jak s paní ministryní Schillerovou, tak s panem ministrem Havlíčkem, abychom se zaměřili na přehodnocení těch možností kompenzace pro ty, kteří budou muset pravděpodobně v průběhu konce příštího týdne své provozovny opět uzavřít, tak, aby to na ně dopadlo co nejméně. Paní ministryně a pan ministr plus další členové vlády, kterých se to týká, protože toto není v kompetenci ministerstva zdravotnictví, o tom podle mých slov budou snad už dnes hovořit. Pokud se týká hor a lyžařských vleků, tak ten návrh je takový, že ve chvíli, kdy dojde k tomu omezení ve stupni číslo 4, tak nebude možné se na horách ubytovat, ale pravděpodobně budeme navrhovat model, který bude blízký tomu rakouskému modelu, to znamená, můžete si na hory přijet zaližovat, ale nebude tam možné pobývat v komerčních zařízeních. Toto všechno, a říkám to jasně, jsou návrhy, se kterými přijde ministerstvo zdravotnictví na pondělní jednání vlády, takže to neberte jako něco, co se tak musí stát, protože toto všechno musí vláda odsouhlasit. A předpokládám, že se tak stane tehdy, když bude pokračovat to mírné tempo nárůstu. Ve chvíli, kdyby se stalo něco, co tento nárůst zastaví, dopředu říkám, že si to nyní moc neumím uvědomit, anebo kdyby naopak došlo k progresivnímu zhoršení a k ohrožení funkcionality nebo kapacit českého zdravotního systému, potom budeme muset postupovat razantněji. A víte, že například v citovaném Německu se situace horší v podstatě pod rukama. My tak zatím na tom nejsme, bedlivě to budeme sledovat. Cílem je, abychom se nedostali do té situace, která byla vidět na tom posledním obrázku a posledním modelu pana profesora Duška. Děkuji vám za pozornost. Prostor pro vaše dotazy, vzhledem k tomu, že máme omezený časový prostor, prosím opravdu o dotazy k tématu tiskové konference Česká televize. Pane ministře, já bych se chtěla zeptat na to, co jste teďka zmínil v závěru. Jedná se o ty výjimky ve čtvrtém stupni ze systému PES. Jde mi o to, jestli ty výjimky budou takto dány jenom v této vlně, toho přechodného vlastně zpřísnění, anebo budete tu tabulku upravovat celou a bude to vždycky takhle po každé, pokud se dostaneme do čtvrtého stupně. Já bych to nenazval výjimkou, já bych to opravdu nazval úpravou, ke které nás vedly ty dvě nové věci. Jednak systém testování v domovech seniorů a jednak opětovné nebo opakované úkoly nebo výzvy Poslanecké sněmovny. Takže když to teď upravíme, tak to je to úprava, která tam nebude jenom teď na prosinec, která tam zůstane. Prima.
Jaroslav Lavenda, CNN Prima News. Pane ministře, nebo pana Blahu, to já na vás mám dotaz k očkování, jestli už je dané, jaké skupiny obyvatel přijdou první na řadu s očkováním a jak se plánuje ta komunikace směrem k veřejnosti, kdo ji bude dělat a jakými komunikačními kanály třeba se budete snažit veřejnost přesvědčit tedy o očkování. Na paní hlavní hygieničku Rážovou bych poprosil, jestli ohledně antigenního testování se nezvažuje testování i studentů a žáků, když už jsou v tom zahrnutí učitelé, tak jestli by to taky nebylo vhodné. A jenom poslední dotaz na pana ministra, tak se chci jenom zeptat nebo poprosit o vysvětlení, jestli vláda ve svém opravovaném nařízení ohledně prodeje nápojů z restaurací a jejich videových okének zakázala i prodej nealkoholických nápojů, tedy například kávy nebo čaje, jestli to tady aktuálně platí. Děkuju. Prosím pana doktora Blahutu, aby začal. Pokud si dobře pamatuji, jste se ptal ohledně prioritizace těch skupin. Vy jste viděli, myslím, to bylo na třetím nebo na čtvrtém snímku, rozdělení podle těch fází 1A, 1B a 2. Ve strategii je přesně popsáno, do jaké míry, které skupiny jsou očkovány v jakém pořadí. Myslím, že z hlediska pacientů jsou tam seniori s dalšími sdílenými onemocnění a je tam kritická zdravotnická infrastruktura. Domnívám se, že tohle přesně bude ten okamžik, kdy si budu žádat výstup z klinické skupiny toho koordinačního týmu, který by měl prioritizovat, protože ty dodávky v té první fázi toho kontraktu nebudou určitě vyhovovat tomu zájmu, i když bude respektováno to rozdělení, tak jak vám ho ukázal z toho průzkumu pan ministr. Moje představa je taková, že to budeme vyhodnocovat v nějakých týdenních intervalech, tak jak nám bude dodávána vakcína a tu prioritizaci nemůžu rozhodovat, já to musí udělat klinici. Já to jenom doplním, že to, kolik sem přijde vakcín, není dáno tím, kolik my si přejeme, ale kolik jsou výrobci schopni dodat a jakým způsobem je to strukturováno. A ta prioritizace je jednoznačně nastavená, akorát uvnitř těchto prioritizovaných skupin budou definovány ti, kteří budou úplně na tom prvním místě. Co se týče komunikace, tak jak jsem převzal tu agendu a nasal atmosféru, tak pan ministr velice tlačil na to, aby se už něco začalo dělat. Začalo se dělat, možná jste si všimli, že včera začala komunikační strategie a komunikace z určitého budžetu ministerstva zdravotnictví. Byl jsem informován, že někdy začátkem příštího roku spolu s dodávkou prvních šarží vakcín by měla být komunikovaná externě zajišťovaná masivní kampaň podle cílových skupin a dalších kritérií tak, aby se zahýbalo žádoucím směrem s těmi skupinami, které jste viděli v tom výzkumu veřejného mínění.